Hello my friends a vidíte u první části série Lucasino hraje Zoo Tycoon 2. Jak vidíte, máme tady všechny datadisky, ovšem já jsem datadisky nikdy nehrál, tím pádem budu potřebovat poměrně vaší pomoc, abych to naprosto všechno zvládal. I když jsem si projel samozřejmě všechny tutoriály, tak stejně je tam toho poněkud víc, než jsem původně očekával. Tím pádem myslím, že to bude určitě velká zábava. Budeme hrát challenge game, tedy budeme mít omezené peníze, v zásadě nebudeme hrát s neomezenými penězi, protože to potom nebude až tak velká sranda. A kampaň přijde taková, no neřekl bych, že je úplně ideální pro moji sérii. Takže tím pádem budeme prostě hrát nějaký challenge, tím pádem dáme si nějakou zoo. A ti, co mě tak trošku asi znají, nejspíše ví, kam zamíříme. Ano, samozřejmě zamíříme přesně do tohoto místa. A co tady máme za různé typy, máme tady jakousi útesovou, to myslím, že nebude úplně nejideálnější věc. Máme tady jakousi řeku, co je tohleto vedle, můžu na to kliknout nějak. A vypadá to, že ano. Template Grove, to je conservation, ale to nechceme. Tudíž se vezmeme něco tady uprostřed Outbacku, tím pádem nějaké křovinové území, kdo ví co. Každopádně je to velká mapa, což je pro mě absolutně ideální. Trošku zvýšíme peníze, abych neskrachoval. $82,000 myslím bude úplně ideální na začátek. A jdeme na to. A jsme zde v naší krásnou zoo. Máme tady první challenge, jinými slovy prostě tady máte různé výzvy, tady pádem také různé questy, které když splníte, tak dostanete něco. Takže chtějí foto Doda. Dostaneme $75. Já myslím, že Doda momentálně nebudeme provozovat. Uvidíme, co tady máme. Takže v zásadě, když hrajete challenge mod, tak tady máte pouze na výběr z takového užšího okruhu zvířat. Tím pádem tady ta zvířata můžeme adoptovat. Jak vidíte, můžeme adoptovat jenom i určité počty. Takže tady vidíte, můžeme adoptovat jednu samičku karibu a jednou samce karibu a prostě je to všechno takové velmi omezené a tím pádem to bude určitě velká sranda. No, každopádně, měli bychom asi nějak začít, máme půl hvězdičky, což by se měli se pokusit nějak vylepšit. No a vylepšíme to samozřejmě nějakou pěknou zoo, do které budou návštěvníci chodit velice rádi. Tady je spousta věcí, které vůbec teď nás používat nebudeme, jako tady ty různé jeepy a vysuté chodníky a no tohle to možná občas využijeme, ale tentokrát ne. Jelikož nyní bych řekl, že asi postavíme jenom něco prostě základního, co tady máme. Možná toho karibu, velblouda? Že se tam hodil webuje, co je tohleto, ani nevím, co to je. Musk Ox, to vůbec nevím, jak se to asi jmenuje česky. No nevadí, prostě tady máme tohle, ať je to, co je to. Vypadá to, že to žije ve velice arktických podmínkách. A tady máme afrického buffala, výborně. Takže tím pádem asi začneme velboudem, protože to bude asi něco takového velice jednoduchého. Takže, mimochodem, pokud jste nikdy neviděli Zoo Tycoon 2, tak nebudu úplně vysvětlat všechny prvky, které tady jsou. Prostě postavíte výběh, prsnete tam zvířata a uděláte šťastnými. To je v zásadě všechno, co potřebujete vědět. No, takže tady vidíme ploty, které budou ideální pro velblouda. Myslím, že dinosaurí plot nebude asi úplně to nejlepší, co můžu tady použít. Já použiju třeba tady ty tyčky, ty běžně jsem vždycky používal u velblouda, protože tady ten strom v cestě ho nechci v cestě. A plácneme ho přesně sem. Počkat. Takhle, počkat, teď si musím trošku nějak připomenout ovládání, takhle. Dá se to dát nějak blíž, třeba takhle. Jo, takhle a ty to roztáhneme tak jasně. Takhle to roztáhneme, plácneme sem tady vchod, samozřejmě donation box, protože příspěvky, to je váš hlavní příjem peněz, vždycky bude největší prostě přispívání lidí na vaši krásnou zoo a plácneme sem tady velblouda číslo 1 a velblouda číslo 2. Můžeme mít dokonce 3 velbloudy. Myslím, že budou stačit pro zatím 2, protože ten výběh není úplně nějak velký. Jdeme dál, takže potřebuji samozřejmě nějaký povrch, takže samozřejmě poušť, kdo by to byl řekl. Takže my se také pásneme hezkou poušť. Ten strom tady nechci. Je počkat, my si dáme, ať se automaticky zasazují stromy, kytky a šutry, tak výborně, vidíte, velbloudi jsou velmi ono to zmizelo, no nevadí, on se samozřejmě někdy dá. Tak, hezky strom, hezky tak uděláme pořádný písek, tady všude mají tady kousek chodníku, doufám, že to nebude vadit, tady mají kousek takhle chodníku, no, budu se s tím muset smířit, snad tím to vadit až tak nebude. Takže musíme tam automaticky dát jídlo samozřejmě, tím pádem se dáme jakousi misku jako pro psa, tím to samozřejmě s vodou. Potřebuji vůbec nějakou trochu vody, že bych jim sem prostě dal takový malinkatý kousek vody, takovou oázu, třeba jsem také k tomu stromu, bych jim také pásnul vodu. Aha, tak strom by se vymazal, nevadí, já tam plácnu jiný, sem ho také plácnu. Doufám, že budou šťastní. Mají tady hezké kulaté jezírko. Jsou naprosto šťastní se svým výběhem, což je paráda, ale ještě potřebují
Staj, dáme jsem staj, ať budou ještě. No možná tohleto, takhle na ně návštěvníci uvidí mnohem lépe. Je to pasnu také hezky sem. Už nějaké šutry by se sem hodili taky, nějaké malé šutry. Co tady máme? Máme tady jakýsi challenge, máme tady nějakou novou reklamní kampaň. Rodiny rádi navštěvují zoo, no neříkejte. A chci, abych nás navštěvovalo víc rodin, neříkejte. Pokud máme šťastná zvířata, zase proč všichni chtějí Doda? Doda něco, to ani nevím, co je sakra, a potom ještě nějakého jelena. Tím pádem asi to vynecháme, protože je tam toho strašně moc a já prostě ta zvířata teďko nemám. Co tohle to? Aha, nebudeme vybudovávat jaksi nádrž. Takže samozřejmě potřebují, aha, to nemám vyzkoumané, bych to rád vyzkoumal, prosím, kolik to stojí? $200, já myslím, že si to můžu dovolit. Vyzkoumáme si škrábadlo. A první návštěvník už je zde. Je to jakási Henny Emanuelová, která se vydává na odvážnou výpravu na vidění velbloudů přes tady ty dřevěné tyče, protože je strašně malá. No, myslím, že my jsme se asi měli postarat taky o naše návštěvníky, protože samozřejmě pokud nebudou mít co jíst a kam dojít na záchod, tak asi tady moc dlouho nezůstanou. Takže si sem plácneme, zde tady stánek z hotdogy, co je takhle tohle, to je tundrovský stánek z hotdogy nebo co? Vypadá tak, takže tím pádem tady máme normální. Pásím ho také hezky sem u vchodu, aby hned mohli kupovat, ale aby hned mohli ukrát se své pěkné peníze. Co ještě bychom se mohli plácnout? Určitě byste chtěli nějaké piknikové stoly, že jo? Já se nám jenom lavičku, tam se ti musí stačit. Výborně, už máme škrábadlo, takže si ho sem takhle plácnu. Lidi budou rádi, že mám škrábadlo, že se můžu kde škrábat. A já sem potřebuji ještě opakové koše, samozřejmě, jaké sem dáme 3, to by zatím mělo stačit pro naší malou zoo. A ještě small restroom přímo sem vedle laviček, doufám, že to nebude nějak extrémně vadit. Kam jsem vzala Henny Emanuelová? Kde je? To není ona. Co ty za jméno? Narayanan, výborně, Sydney Narayanan. Kde je? Kam sakra? Jo, tady je, dobrý. Výborně, už se vrací zpátky, stále pozoruje zvířata, což je naprosto perfektní, to tak nějak se v zoo obvykle děje. A možná by se měl nebo ještě ošetřovat, počkat, co je tohle. Tady jsou i rodokmeny, to normální z toho tyku nebylo. Nevadí. Proč ty chodíš takhle šikmo, nevím, ale když se ti to líbí, tak si tady moonwalkuj. Spoustu zaměstnanců já budu potřebovat, ne, tohle to nepotřebuju, potřebuju zůky práno, takže ti ten se plácnu. A starý se mimochodem, pokud to nevíte, tak i my se můžeme starat o naše zvířata, tím pádem můžete jít do modu první osoby, což je absolutně úžasné. A doplníte jim jídlo a vyčistíte je nějakým zázračným způsobem takhle, ani se jich nedotýkáte. Ne, ty ho nebudeš čistit a nebudeš tady nic sbírat, nic schrabávat. No, výborně. Snaž se trošku víc. Nevadí, pojďme, můžete jít ven, můžete se procházet po zoo, je to celé také krásné, můžete jít samozřejmě kamkoliv, můžete můžu už mít tady nahoru asi něco. Očividně ano. Očividně jsem super horolezec, nevadí. Nevadí, to zatím využívat až tak příliš nebudeme. Takže máme tady kolik lidí? Už 4. Protože 4 návštěvníky tady už máme, to je naprosto perfektní. Doufám, že budu utrácet spoustu peněz, zatím ještě nikdo nedal žádný příspěvek, což je špatně, co je tohle, place another, já to můžu skopírovat a dát ji ještě někam dál, což je paráda. Co, ty se tady flakáš, ty, proč se tady flakáš, jako, čekáš na práci, tady je furt nějaká práce, běž za bloudama a nevím, co tam, něco prostě s nima dělej, ne? Ne, dobře, tak nemůžu, můžu mu říct, ať prostě zůstane u bloudu, jo, můžu mu určit, tak prostě to je tvůj výběh, starý se o tenhle výběh, výborně. Ano, je to strašně pohodlná lavička, což je úplně ideální, ale myslím, že pro tebe to je docela špatná lavička, protože ty nemáš sedět na lavičce, ale zatím mi to až tak nevadí. Doufám, že máme víc peněz, dostáváme víc peněz, než utrácíme. Samozřejmě teďko ještě budeme utrácet více peněz, ale potom budeme dostávat peníze a bude to všechno krásné, budeme všichni šťastní. No, co máme dál? Chtěl by to ještě nějaký výběh v průběhu tohoto videa, asi že. No, máme tady afrického bafala, možná, anebo tady toho musk oxe, což mě strašně zajímá, co to je, takže bych to sem asi velmi rád plácnul. Už to stojí 1550, zde je africký bafalo levnější, jenomže musk ox je takový hezčí možná. Oba dva nejsou vůbec ohroženi, což je paráda. Může bych tam opravdu plácnul toho Doda. 3000, dobře, tak myslím, že na Doda si ještě chvilku počkáme. A radši budeme dávat něco levnějšího, co chcete.
Grant $700, výborně. Jakási zvířecí hygienická asociace nás vybrala jako protestovací program. Clean Zoo, počkat, můžeme 30 dní naší zoo jakoby jet bez toho, aniž by... No, by to mělo jít, to je jednoduchý, ne? Bez toho, aniž by byly naše zvířata špinavá až moc. To by nemělo být až tak těžké snad. Tím pádem budeme muset stále čekovat naše velbloudy, jestli náhodou jsou moc špinaví. Zatím to... Počkat, co jsem tady udělal? Asi, jo, otevřel jsem bránu, tak to není nic, co by mě mělo až tak je zabíjat. Dělej, hoď tam nějakou minci, pojď. Hoď tam minci. Ty jsi tam nehodila minci, no možná je, možná už ji tam hodila, teď jde pryč. Už něco někdo dal? Výborně, už někdo dal $6, no aspoň že tak. Ne, $66 dokonce, to jsou jenom nějaké výzkumné, ne výzkumné, vzdělávací donace, nebo kdo ví, co to je. Prostě už $66 nám dali na webloady, což je úplně úžasné. A tím pádem budeme vydělávat a mně se to strašně líbí. Takže, kde jsme skončili? Ano, Musk Oxe. Musk Ox, jaký bude potřebovat mrkev? To je jenom zábava, respektive pamlsek. Ano, tráva to už je trošku lepší. Tundra plot. Tundra plot by se možná hodil, ale já myslím, že přesně návštěvníci moc neuvidí. Nízký tundra plot se mi docela nechce sem stavit, protože předpokládám, že nízký tundra plot nebude pro Musk Oxe moc bezpečný. A že Musk Ox ho naprosto prorazí, takže tím pádem asi sem hodíme pořádný tundra plot. Takhle sem hodíme tundra plot. Tak, výborně, trošku to zvětšíme. Takhle myslím, že to bude úplně asi tak nějak, možná ještě trochu tak, výborně. Perfektní plot pro Musk Oxe, tak jim sem hodíme ještě, počkat, tohle je trošku špatné, dáme to sem. Dobrý, tam snad to nebude až tak překážet v cestě. A hodíme je tam číslo 1. A číslo 2. Možná tam hodíme všechny 3. Hodíme to všechny 3? Proč ne? Takže doufám, že to není moc malé. To by byla absolutní tragédie. Hodíme to prostě sem na zem. Půjdu sem taky praštíme. Seno, jo, proč ne? Ať budou šťastní. Tohleto jim dávat nebudeme zatím. Jakož to zatím dáme dost peněz. Opět stáj. Tady asi jim stáj sem hodíme. Dáme ji takhle asi někam sem. Aby na ně návštěvníci mohli vidět ve stáji. Tak, a co chcete? Vy chcete asi tundru, že jo? Počkej, kde se to dělá tady? Aha, v tundře nejsou žádné rostliny, což je výborné. Počkej, to už se mi nepovedlo, splnit ten úkol. Co dělá sakra tady ten ošetřovatel tím pádem? On je nečistý, já myslím, že je čistý, no asi ne, očividně. No nevadí, nevadí, nám to nebude až tak vadit, $700, bez nich se obejdeme. Je velice dobré, že tady to nestojí ani korunu, podle mě. Teda aspoň jsem si nevšiml, by to stalo korunu. Vy tady jsou to rostliny, jak to, že předtím tam nebyly? No nevím, každopádně stromy tady nejsou. Což dává smysl samozřejmě, protože to je opravdu poměrně severní drsný kraj. A nějaké šutry by tam třeba nebyly. Třeba, že tady dáme žádné šutry, počkat. Tundra šutry, kde jsou nějaké tundra? Nejsou tady žádné tundra šutry. Nebo aspoň zatím nám žádné tundra šutry. Tak, výborně, než se o ně samozřejmě primárně postaráme, takže myslím, že jsou všichni špinaví, ano, samozřejmě, na začátku jsou všichni špinaví, když se je adoptujete. Onem, vyčistit se, čet, jasně, už pijete strašně moc vody. Jak může takhle malá miska uspokojit takhle velké zvíře, jde absolutně mimo mě, ale očividně může. Takže asi o tom vůbec nic nevím. Ne, ty ten tundra plot neporazíš, protože tundra plot je velice, velice bezpečný. Proč jsou pořád špinavý? Už snad ne, nevypadá, že už nesmí se nám zapadá, hezký konec dne. Ještě doplníme tady, to ten mě málem srazil, ale naštěstí se to nemůže stát. Proč máte všichni stejná trička, to mě poměrně děsí. No radši se vás nebudu ptát, ale vypadá to, že naše zoo už má mnohem více lidí, takže počkat. Vy jste v pohodě, my se zaplaveme trošku. Ano, tady to si doplníme, ty jsi taky v pohodě, ano. Takže náš učitel tady asi už teda jako vyčistil. No moment, já jsem možná adoptoval tam ty Musk Oxe, tím pádem oni byli špinaví. No to je teda pěkně debilní. Tím pádem oni byli špinaví a tím pádem právě proto jsem to pokazil. No tak to je pěkně špatné teda. Jak jsem tomu asi tak měl zabránit, neadoptovávat se žádná zvířata, to nezní vůbec dobře. Já potřebuju zvířata samozřejmě. Ne, ty nepojdeš dovnitř. Možná budu potom ještě hrát trochu v offscreenu někdy taky, protože samozřejmě nejen jak by vás bavilo, kdybych tady prostě chodil po zoo a jen tak si tady dělal různé věci. To je plný, už asi nežerou, měli byste jít spát, je noc samozřejmě, když tady jeden den zabere tak 26 dní, jak vidíte, takže opravdu jsme na nějaké planetě s alternativními dny, kde trvají strašně moc dlouho,
No nevadí, vypadá to, že tady ta se vzdělává, Lori Millerová se vzdělává, což je výborné. Jak vypadají naše donace? Výborně, 191 dolarů, perfektní. Vypadá to, že lidi jsou velice populární. Co naše Mas Oxové? Už také 20 dolarů na ně bylo dáno, to je paráda. I když teda na ně moc není vidět, jenomže tomu asi moc nezabráním. A nevím, samozřejmě, kdyby někdo věděl, jestli na ně stačí nízký tundra, tak mi samozřejmě napište. Výborně, vidím opět nějaké experimenty, takže zničím. Takže kdyby někdo věděl, jestli by stačil nízký tundra plot, tak mi řekněte, protože já bych ho potom tady nahradil, jelikož samozřejmě lidi pak toho víc uvidí, což je dobře, než tady, protože ten plot je strašně vysoký a lidi přesto opravdu moc nevidí. Máme stále půl hvězdičku, no tak, pojď nahoru. Jsou spokojení, doufám teda, absolutně spokojení by měli být. Jo, vypadá to, že jsou naprosto spokojení. Co zase, magazín, zoo, fanoušek, čtvrt něco. Připravuje jakýsi článek o úspěšných zoo, ne, žádné jeepy zatím provozovat nebudeme. Žádné jeepy zatím nebudou, neříkám, že nikdy nebudou, ale myslím, že zatím určitě není dobrý čas na to zahrávat si s jeepy, které jsou určitě strašně drahé. Co ty tady děláš, co to je sup nebo co? A to je jedno. Takže naše zoo zatím prosperuje, no neprosperuje, ale bude prosperovat. Jak vidíte, prostě máme prostě strašně moc výdajů, především a hlavně díky adopcím. Co je tohle? Jasně, to jsou různé statistiky, spoustu věcí, jakési ocenění, více ocenění, no a prostě spoustu dalších věcí. No každopádně, máme už 17 minut, tím pádem já bych řekl, že je ideální čas na to ukončit toto video, takže opět otázka dne. Můžu použít nízký tundra plot na Mask Oxe, pokud by to někdo věděl, tak napište do komentářů. A já se s vámi prozatím loučím, slovo Hey Panit a uvidíme se zase. Proč jsi naštvaná? Počkat, proč jsi naštvaná? Ano, protože potřebuješ na zákon, tak tam mazej. Takže se s vámi prozatím loučím, slovo Hey Panit a uvidíme se zase u nějakého let's play, popřípadě u jiného gameplay videa.